Ja dodaję pana w starcie miernie poprochałem. Skutecznie wziął miernie, tylko na asfaltu jest 14 Druhé město Otakar Fejšel a město prvé Milan Zelený. Otakar Fejšel, prosíme. Otakar Fejšel. My víme, kdo má kde být. Nemáme, tak musíme si vysvět. Otakar Fejšel, prosíme. Nemáme. Aj zajtra je deň, možno zajtra budú komplet. Gratulujeme.